podstatě všichni, kteří požijeme jakýkoliv množství alkoholu, nejsme úplně inteligentní, nechováme se úplně racionálně, nechováme se úplně dobře. A ty situace se těžko ovlivňují. Čím mladší, tím hůře vyhodnocené. Proto není úplně od věci někdy, když vyhodnotíme tu situaci ne jako východiskovou, když nevíme si rady, když nevíme, co s tou situací udělat. Bojíme se toho dopadu i v tom stavu opilosti, co se na nás pak zhrotí. Asi je přežitelné, když nám rodiče vynadají, policisti na nás nejsou příjemní a záchranáři úplně se netváří, že tohle je situace, kterou by chtěli v 10 nebo ve 2 ráno řešit. Ale z tohohle se za 3 dny vyspíme. To, s čím se nám bude špatně usínat, je to, když se stane právě ta nešťastná situace, kterou jsme neodhadli, protože jsme nevěděli, protože jsme si mysleli, že to zvládneme a nezvládlo se to. A s touhle situací, když už se odehraje a stane se neštěstí, tak si myslím, že se usíná hodně špatně několik let. Pro všechny kluky, pro všechny holky, které se chystají nějakým způsobem oslavit konec studií nebo začátek nových studií, jedno velké upozornění. Nebudu vám tvrdit, že vy jste první, kdo se napili, vaši rodiče se určitě napili, my jsme se napili, všichni jsme to zkoušeli, experimentovali jsme, ale tu situaci zkusit aspoň vyhodnotit opravdu v tom stavu, kdy se něco děje, nepodceňovat to a neříkat si za všech okolností, že se z toho někdo vyspí. Někdy se z toho ten člověk nemusí bohužel probudit.